ale kdo pak se nám to roztrajdal, kdo pak se nám to roztrajdal. Nádherná Agátka srdíčková před chviličkou ležela v pelíšku, teď se nám zvedla. Už je to holčička, která už je starší, která má za sebou velkou minulost. Je to holčička. Ona se teďka čerstvě probudila, takže při té své výrazné neurologii bude ještě taková pomalejší a kolébavější. A navíc máme ostříhané drápky. A my vždycky to stříhání drápku u ní musíme chytit. Oni ji přerůstají, ale zároveň nesmí být moc krátké, nebo ona by nám padala, holčička a tak dále. Takže tohle už máme tak nějak vychytaný. Je to krásná micinka, která pochází holčička ze Slaného, kde si přišla se sestřičkou Černou Amálkou, se Stříbrným Mourečkem, takovým Mramůrkem, Akimkem. Ti našli nové domovy, ale ještě předtím proběhla viróza, kdy Agátku to zasáhlo vlastně a způsobilo jí to neurologii. Ostatní koťátka vyvázla bez následků. No a Agátka je krásná princezna, která měla, když začal kdysi covidák, tak měla vlastně záchvaty. Ty potom pominuli. A proč to zmiňuji? Protože nedávno jsme jeden slabší záchvatík zachytili, nemáme z toho radost. Hned jsme kočičku stabilizovali, než jsme přiběhli, takhle ten záchvatík skončil. A ona bere teďka jakoby léčky, takový jako ne antiepileptika, ne z řady léčiv, ale z řady podpůrných prostředků, protože ta léčiva jí nesedla. Čistě to má na to, aby byla v klidu, aby zkrátka dobře se uklidnila, i když ona netrpí na to, že by byla v nějakém stresu a tak dále, ale je potřeba to nějakým způsobem prostě ohlídat. A co se týkalo v minulosti antiepileptik, tak oni vždycky mají takové utlumující fázi, mají utlumit. A Agátka, jak je výrazně neurologická, tak jí to prostě nedřeplo. Agátečka je krásná, milovaná princezna. Přišla jako koťátko v roce 2010. My, když jsme ji kontrolovali, tak se zjistilo při tom záchvatu, když jsme dělali krevní zkoušku, hnedka vlastně to bylo v krátkém čase, tak ona měla zánět v krvičkách, takže navíc teďka bere ještě léky potřebné, jinak nám chodí papát, pohybuje se, je starší, takže ta pohyblivost, ona kdysi vylezla na škrabadlo, vylezla na rohovou lavici, na okýnko, na takový domeček, který tady měla, takový krásný proutěný domeček, ale vlastně je to pár let zpátky, kdy ty výšky přestala zdolávat, přece jenom je starší a tak dále. No, a my přejeme Agátce hodně zdravíčka, štěstíčka, aby byla v pořádku a vy se mějte krásně. Děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.